Tak dobrý den dneska na kanále YouTube, na kanále Robert a Petr Šachy. Já jsem Petr Koutný, pojďme se dneska podívat na to, jak je důležitá protihra. Jak je těžká hra bez protihry, bez nějaké šance být aktivní. A já doufám, že tahle ta partie, která se hrála v roce 1939, bílý byl Petrov a černý byl Grau, nás naučí chápat, že bez protihry není vítězství a bez protihry jsou jenom problémy. Takže doufám, že se vám tohleto video bude líbit a že najdete skoro po každé ve vaší partii život a šanci, jak soupeři ublížit. Vlastně o to nám jde. Když byl 8 a je to takový čigorin, nečigorin, protože ten kůň na C6 je možná dobře postavený, když bude černý aktivní a určitě špatně postavený, když ten černý nebude aktivní. Zatím nic zásadního se neděje a vlastně budou se hrát normální šachy. Oba dva hráči musí najít bezpečné místo pro svého krále, protože černý má věžku na B8, tak velká rošáda už není asi dobrý nápad a byla by proti pravidlům, takže krátká rošáda. A možná, že protože věž na B8, tak i ta velká rošáda pro bílýho nedává smysl, tak oba dva hráči dají do hry své figurky. Teďka se mi líbí tak střelec na D3, který se stal. Proč? Střelec na F5 je nejlepší černého figurka. A to je skvělý plán. Ono to vypadá, že to není tak moc, že bych obdivoval tah střelec na D3, ale šachová partie to je vlastně tah po tahu. Malá výhoda za malou výhodou, dobrý tah za dobrým tahem. A toto je skvělý tah, kdy měníte tu nejlepší figurku soupeře a když ho vyměníte, tak vlastně soupeři zbývají už jen ty horší figurky a pojďte se podívat, že teďka možná nejlepší figurka je zde na C6, ale to nemůže být nejlepší figurka. To je hodně špatná figurka, která stojí možná na špatném místě a taková jedna chytrá výměna té nejlepší figurky soupeře, to je skvělá zbraň. Věřte mi, že po takovém tahu je dobré se pochválit. Proč? Protože když hrajete šachy, jste možná ve stresu. Malinko váháte, jestli hrajete dobré šachy a třeba máte silnějšího soupeře a hlava, to je to, co vám musí fungovat. A je dobré sám sebe pochválit a říct si, hele Tomáši, to byl ale překrásný tah, teď si vyměnil parádní figurku. Teď se pochválte, protože když si budete věřit, dokážete porazit opravdu skvělé hráče, protože věřte mi, šachy umíte hrát, jenom si musíte víc věřit. Jezdec na B4, soupeř se z radosti zbavuje svého špatného jezdce, proč ne? No a teďka přišlo jezdec na F6, rošáda a jsme zpátky ve hře. Ten černý by se rád snažil o tah C5 a vlastně potřebuje pro své těžké figurky věžku dámu a věžku najít nějaké volné sloupce. Ale když mu to nedovolíme a tady vlastně vstupuje do hry profilaxe, tak najednou soupeř nebude mít co hrát a stalo se C5, možná hrozí A3, B4, soupeř okamžitě vzal a bílý vzal. Pojďte se podívat, že teďka ten černý má problém a má ho v tom, že není jasné, na co to bude hrát, kde bude aktivní, kde bude útočit. O co se má snažit? Vlastně měl by se snažit, aby ty těžké figurky, hlavně ty věžky, měly volné sloupce. Když nebudou mít volné sloupce, nebudou dobré věžky. A uvidíte, jak je ta partie těžká hrát, když nemáte prostě aktivní figurky. Po tahu C6 je tady už trošku těžký někdy zahrát tah B6, B5, protože kdyby to ten bílý vzal, tak tam vzniká A6, slabý pěšec a C6. Takže teďka nějaká možnost být aktivní tahem B6, B5 už skoro není možná. A další možnost, kde by vlastně ten černý mohl být aktivní, je tah E5. Neříkám hned. A říkám, že to je taková možná už ta předposlední možnost, kdyby ten černý se mohl cítit ještě, že chce vyhrát. Takže F4. Samozřejmě jsou tady tři tahy, jak být aktivní. B6 jsme si říkali nic moc, G5, tak hrával možná Bobby Fischer. On opravdu šel často král H8, věž G8 a G5. A třeba to funguje a třeba to je šance, jak být aktivní, ale chce to odvahu. No a je to na D7, B4.
Ještě šance, jak to opravdu otevřít, byla připravit si tah F6 a E5. Neříkám, že to funguje, ale ten černý zahraje F5 a málem se může vzdát. Je to strašně těžká pozice pro toho černého, protože to nemá kde hrát. A je těžké hrát někde, kde není co hrát. Prostě já nevidím žádnou šanci, jak být aktivní. Možná je tady nějaký věž F6, věž A6 a dáma H4, ale to je tak levné, že to prostě nemůže být. A když to nemůže být, no tak ten černý bude jenom čekat. Dáma C7, věž C1, věž A8, B5. Najednou se pojďte podívat, jak ty černého figurky stojí. Opravdu to je otřesný případ, kdy se podaří zahrát špatnou partii, ale on ten černý nezahrál nějaké strašné špatné tahy. On ten černý prostě jenom nenašel nějakou šanci, jak být aktivní. A radši budu mít o pěšce méně, radši budu mít dvojpěšce, ale budu aktivní, budu napadat, budu útočit, budu soupeře tlačit do obrany a budu si vychutnávat to, jak dneska mám skvělý den, na to, abych nemusel stát takto, jak stojí černý. Ty figurky toho černého jsou prostě příšerné. Na dvou řadách být zmačkaný, tak to je pořádná žehlička, která toho černého vyžehlí, takže bude rád, že na tuhletu partii brzo zapomene. Bych byl 8, jedz na F3. Vzetí, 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 B6. No a teďka samozřejmě hrozí věž A7, věž A3. Soupeř se ještě pokusil věž A1, věž A1. Otázka je, jestli jde nebo nejde hrát věž A8. Teďka vám řeknu jednu krásnou radu, vyhrávající radu. Když stojíte takto, kde vám soupeř nemá jak ublížit, zlaté pravidlo je nikam nespěchat. Prostě neuspěchat to, nepokazit to, nedat šanci soupeři, aby to ještě rozehrál. Prostě vaším cílem předtím, než jdete hrát šachy, je dokázat, že jste lepšími hráči. Teď jste to dokázali a teď je to největší nebezpečí, že to začnete, jak se říká, flákat. Prostě nepokažte si den a nepokažte si partii, když stojíte fantasticky, soupeř už je nalomený a jenom čeká, jestli dokážete tuhletu partii vyhrát. Tak pojďte vyhrát. Černý by mohl hrát věž A8 a tady si myslím, že vyhrajete po tahu věž A7, protože hrozí dáma A3, černý by asi vzal. Dáma A8. Je docela smutný, že nejsilnější soupeřová figurka dáma brání pěšce. To je krásná ukázka toho, jak ten nejlepší brání toho nejslabšího. I když si myslím, že A7 pěšec je teďka nejlepší bílého figurka a po dáma A5, dáma C7 už se asi nehraje. Takže to se nestalo. Ale vidíte, jak ten soupeř je opravdu zmačkán a nemá ani šanci se nadechnout. Takže H6 přišlo, možná hrozí G5, ale tomu nikdo nevěří, protože věžka patří na sedmou řadu a jak ta věžka se dostane na sedmičku, tak je zlé. A věžka na sedmičce je, to je super. A jenom se pojďte podívat na tady tuhletu pěšcovou strukturu. Představte si, že by ten černý přišel o B7 pěšce. Když o toho pěšce přijde, tak se mu to celé rozpadne. Dokonce je možné si představit, že bychom jezdcem obětovali na B7 pěšce. Je to volný pěšec, který má jenom dva tahy na dámu a volný pěšec je vyhrávající plán. Zní to trošku, jako byste mi nevěřili, ale věřte mi, protože přesně takto ta partie dopadne a možná i proto je dobré se učit z partii starých mistrů. Přišlo král F7, dáma E2, jezdec na D2, hrozí možná jezdec na A5, takže jezdec B3 a jezdec na A5. Co je super, že teďka možná se pokouší ten černý o nějakou protihru. Jezdec E4, dáma H4, jezdec G4, ale už je pozdě. Už ho ten bílý přišpendil právě k obraně B7 pěšce. Jak jsem říkal, když ten pěšec zemře, černý podepíše partiář. No a jak se tohle to má hrát? Je dobré nechat soupeře bránit levou stranu šachovnice,
pokusit se to otevřít na pravé straně šachovnice, protože černý brání nalevo, tak nemůže hrát na pravo. No a když se nám to nepodaří, no, tak se vrátíme nalevo. A když se nám to podaří, tak napravo vyhráme. Ne, není to vtip. Opravdu tak se to hraje. Dáma A2, dáma F2. Teď se podívejte, že ten bílý nikam nespěchá. Nedělá žádný závazný tah. Nedělá tah, který by nešel vrátit zpátky. Jestli půjdu dámu na B2, C2, D2, E2, F2, je pomaličku jedno. Soupeř stejně musí bránit tohoto pěšce a teďka možná hrozíme dáma na H4. Jezdec F6, dáma H4, jezdec G8. Samozřejmě, stále se snažíme naznačit tu hru na pravé straně šachovnice, ale ten černý se jenom dívá. Ten vlastně jenom dívá se, jestli to tam ta šachovnice vydrží, jestli se mu to tam nerozpadne. A třeba se mu to nerozpadne po G4, král F7, G5, H5. No a jak říkám, když to tady už neotevřeme, tak se vrátíme nalevo a tam to vyhráme. A přesně tak to teďka vyhraje ten bílý. Mně se líbí to, že všechno zavřel. To znamená, nikde nemá šanci ten černý toho bílého ohrozit. Není tam žádné nebezpečí, že by ten černý vyskočil a dal nám mat. Jediný volný sloupec je na Ačku a ten patří nám. No a možná někdy tady vezmeme jezdcem na B7. Ale aby se to stalo, tak musíme dát tuhletu dámu zase zpátky do hry. To není obtížné. Dáma F2, dáma A2 a teďka je tam vyhrávající tah. Doufám, že si to video zastavíte a že najdete to, jak teďka to ten bílý vyhraje. A blahopřeju každému, kdo zahraje jezdec B7. Já jsem říkal, když ten pěšec padne, tak padne všechno. Dáma A7 a nejde zastavit volného pěšce. Ten pěšec to byla pěkná příšerka, která čekala na svoji šanci. A jak jste viděli tuto partii, tak ten černý si moc nezahrál. On nebyl špatný hráč, prostě se mu ta partie nepodařila, partie byla bez protihry. Nepamatuji si, že by přelezl polovinu šachovnice, že by dal šach, že by něco napadl. A přeci byl úplně zmasakrován, prostě ten bílý ho přejel. A pěkná partie, která stojí za to se podívat ještě na ní jednou, abyste viděli, jak je důležité věřit v protihru, jak je důležité stát aktivně a jak je důležité třeba v dobrých pozicích nespěchat, jak je důležité soupeři vzít každou šanci, aby nebyl aktivní a vlastně a pak ho už jenom sportovně dorazit. Tak doufám, že tahleta partie měla smysl. Mně se líbila a jestli vám, tak potom děkuju za každý like, odběr, komentář. A samozřejmě je skvělé, že jste s námi, že se díváte na naše videa a já věřím tomu, že to bude i nadále pokračovat. Mějte se famózně a někdy příště. Čau, čau, čau.